Myslí, že mu bude. Čaho nesám. Tohle si musím vyřídit hned. Tady straka. Přepínám. Tady pes vede. Je tam vedoucí po lesi. Přepínám. Manžel není doma. Odjede prachat. Do prchní Bohravy. Čemu se smějete, Bejkové? Že máte dva klobouky, dětku. No, jo tak. Ten druhý je pro vnuka. Vedl si nepřivez? Strakovo vnuka? Ne, ale měl dneska přijet. Tak to bude pro hajnýho rána. A dneska ne první. A co pá? No jo, ženská za volantem. Pane Čau! Vedo! To byl fofr, co? To byl. Ujel nám autobus o půl hodiny, tak to máma stihla. Kde je děda? No... Lítá to nízko. Plaší zvěř. Láme vršky stromů. A, dobře, dobře, Strachka, už se nerozčilujte. Požádáme je, aby létali výš. Ovšem, zakázat jim to nemůže. Proč ne? A tohle to vám nevadí? Lufťáci. Přece víš, jak jsme na tom s pilou, je zastaralá. Potřebujeme, aby si nás vzal nějaký velký podnik, který má prostředky na opravu. A ředitel z Plzně. No právě, slíbil, že si nás veme, ale víš proč? Protože zrovna tady staví podnikovou chatu. Potřebuje materiál a musí ho sem dopravit. Na to stačí obyčejný traktor, nebo koně. Prosím tě, nejsou lidi, natož koně, kde se ženeš. A trvalo by to nejmý měsíc, zatímco s tím, ale je to za pár dní hotový. Ale Strachá, koupili jste si nový klobouk, že jo? Co pak mám tak malou hlavu? No hlavně, že myslíš na sebe. Tak já myslím na sebe, jo? Dost, chlapi, dost.
Ten vrtulník má svoje nevýhody, to víme všichni. Když to lesní správa schválila a Pile to pomůže, tak co? Ahoj. Kde je Vena? Má příušnice, takže zůstal doma. Co to máš v ruce? Křečka. Ježíš, to jsem ti neměla říkat, to je totiž překvapení. Dědo! Dědo! Ale mám příušnice. Co máš? Ty tomu věříš. Čau, on říká, že pro mě něco máš. No, mám. Teď bych nikomu neradil, aby se smál. Jezdí s tím jako blázen. Spěchám, tak co mi zbývá? Do půl čtvrtý musím být zpátky v Praze. To nemohl Vena přijet zítra? Jo, to mohl. Ale kdo to s ním má vydržet? Proč? Kamarády má na pioníráku. A my jsme se vrátili předevčírem. Stejně bych jel za dědou. Já bych nejel za klukama. Večer ti promítnu diáky. Od moře, to bude šmrka. Kde je projektor? Co? Kde je projektor? Nevím, v kufru asi. A co pan syn? Proč nepřivez Venu on? Tatínku, já se vám skutečně divím. Takhle ta na sebe mluvíte jenom přeze mě. A najednou sem pojede? No, snad bych ho neukous. Co to máš? To je ten protektor? Projektor. Jo, projektor. Pojď. Dáme mámě do auta košík vajíček. Alespoň bude muset jet opatrnějc. Dědo, já mám pro tebe překvapení. Veno, já mám pro tebe taky překvapení. Helene, se, já mám pro tebe křečka. Dědo, co to štěká? Vrána. Žije mezi psy a tak se naučila štěkat. No a to je to překvapení. Zůstaň tady. Já se vrátím. Říkám ti znovu, pusť to z hlavy. Nic nepořídíš. Pojď se podívat. Mám novou umělou noru. Tak ty mi nechceš pomoct. Nevím jak. Není to v tvým revíru. Víš, co jsi? Víš, co jsi? To by mě, pane Straka, zajímalo.
Už 10 let. Ty se do toho nepleť. V mým revíru spasou herefordský krávy všechno až ke kořenům a co si pomůžu? No co? Počkejte, pane Straka, připravila jsem Venovi kousek bublaniny. Děkuju. Ale ty to nejes. Byl bys ještě víc nabublanej. A ať se u nás Vena zastaví, ukážu mu kanečka joklíka. Lízo, Lízinko, Lízo. Dobrý den, pane perníkář. Vy máte koně? Pojď sem. Pojď. Můj kamarád. A mohl bych se na něm svést? Ne, už dosloužil. Koupil jsem ho, aby měl klid. Broku, Blesku, ke mně. Ahoj. Naschledanou, pane perníkář. S Bohem. To moře bylo rozbouřený. Tady je máma. Taky rozbouřená. Ty mušle, co má na krku, si koupila hned první den. A táta nadával, že hned utrácí. A kde je táta? Ten přece fotografoval. Tady je. Takhle přece nemůžu promítat. Zhasni to a jdi spát. Hejny, nezlobte se, ale proč to děláte? Je to přece váš syn. Co je ti do toho? Přibyl. Ten se může ulítat. No, přijede mu ředitel. Tak já radši zmizím. Tak dobrou.
Zdravíčko. Co adjunkt? Očtide. Hele, Václave, řekneme si to na rovinu, jo? Toho ředitele prostě potřebuju. Zkrátka, na Polesným jsem vyžebral muflona. Toho nejlepšího. A od tebe bych potřeboval, kdyby z toho ředitele doprovázel. Tak o tom přemýšlej, Václave. Buď zdrav. Co chceš? Počkej! Tady jsem. Jdi spát. Říkal, že znal jednu vránu, která se naučila podle dveří vrzat. No a když ty dveře namazali, tak úzkostí zemřela. Neboj, mě do příštího roku hlava doroste. Cože? No, loni jsem jí měl menší než teď, já jsem si to měřil. Já myslel, že se zlobíš kvůli tomu klobouku, co jsi mi koupil. Vůbec ne. Já nepřišel na rozum vedoucí Pily, pan Přibyl. My mu s Čounem říkáme Pilous. Žádné Pilous, ale pan Přibyl, a žádný Čahoun, ale Josef pro tebe, to si pamatuj. A něco tam zapomněl, pan Pilous. Přibyl. Yes. Veno. Veno. Vrať se k obědu. Já jdu k Polesnýmu. Poledne se vrátí. Zůstaňte tady. Thank you.
jestli nevstaneš, tak uvidíš. Dobrý den, pane. Pilous, já vím. Máte tady pěkný bugr. Jaký bugr? Tady se uklízí, čekáme návštěvu, tak všechno musí do pucu. No, něco jste si u nás zapomněl. Jinak si děda nechá. To jsem mu přece dal. Víš co, Veno, někam ji schovej, dědovi se bude hodit. Je, dobrý den, pane Josef. Co to takhle ještě vyzdobit chvojím? No to je nápad. Můj. No co stojíš? Vem vozejk a koukej maza do lesa. Pojď. Tak nashledanou, pane. Já vím. Veno, poslouchej. Slyšíš to ticho? Už dlouho neletěl. Pojď, ať něco ukážu, rychle, než přijde helikoptéra. Pojď. Tohle jsou muflani, Veno. Tohle je jich stráň a tamhle ta ovce, ta je lídá. Paráda, co? A teď dávaj pozor. Takhle hvízdne hlídající ovce, když cítí nebo vidí nebezpečí. A v tu ráno je stádo pryč. Jak jste to udělal? Já tě to naučím. Jo? Nevěřil, co tohle dokáže udělat se zvěří. Víš, na obyčejný traktor si už zvykla, ale tenhle rám musí vyděsit k smrti. Děda by je měl vyhnat z lesa sukovicí a nevím ještě nadhánit muflony. A proč to neudělá? Co? Ale pojď. A hele, perníkář jde domů. Kolika jsi chytil hadů? Kamaráde, ten už teď hadů moc nedá. Prodává pivoně. Co prodává? Pivoně. Co to je? Ty to nevíš. Běž za ním, ať ti ukáže. Tak běž.
pane perníkář. Dobrý den. Jsem myslel, že jsou to ty pivoni. To je pivoň. Pivoň obecný, šumavský, je zvlášť citlivé a plaché zvíře. Hrozný, co? Ne. Ale jo, je to hrozný. Dělám to pro toho ředitele. Čaun říkal, že by ho měl děda vyhnat klackem z lesa. Ano. Čaun toho nakecá. Hlavou zeď neprorazíš. Učím ti jehně na hraní. Lízo, kde je děda? No pověs mi to, Broku, kde je děda? Pohledej. Co je ti? Nic. Tobě? Taky nic. A co ta helikoptéra? Nebo ředitel? To ti nevadí, že s ním musíš jí střílet muflona? I kdyby. Tak proč proti tomu něco neuděláš? Protože to nejde. Proč to nejde? Tomu ty nerozumíš. No, to je paráda. A nemusíš čekat, až ti hlava doroste. Jedu. No. Já stejně vím, že tě to trápí. Ale co? Jedu, já ti taky naležu. Veno. Mě to všechno zase natolik netrápí. Ale trošičku, jo. No, trošičku. Snad. Jdi. A nepůjdu. No, tak zůstaň. Soudru generální, dovol, abych ti představil naše osazenstvo. Dobrý pes proběhne norou za 40 vteřin. Tady to co? Tak se chlupte, chlapci. Světilka se rozsvítí v místech, kudy zvířata proběhnou. Straka, dej povel Brokovi. Bročko, vydrž.
Bravo. Bravo. Výborně. Znamenitá. Ne, abys to zkazil, měj rozum. Dědo, já jdu s jeho klíkem, jo? Výborná domácí. Dar od Šumaváků. Ale děkuji. No to je... To je opravdu. Opravdu. Vidíš, všechno je v pořádku. Broklíku! Co to je? Prosím tě, nech toho a pojď. Nech to. Víš? Tak takovou trofej ještě nemám. Ale budete mít lepší. Zvu vás na odstřel nejsilnějšího muflona. Ale... Ano. A doprovázet vás bude náš nejlepší hajný tady strata. A jak se tak na ně dívám, už se na to těší, že jo? Ale to musí ta potvora přestat lítat. Jinak se k těm muflonům vůbec nedostaneme. Ale přátelé, to je samozřejmé, to já okamžitě zařídím. Dědo, víš, že můžu jít na diskotéku? No je to výchovný. Jdi. Vyvenčit psy. Lovu zdar. Lesu zdar. Ta je Polesného. Ano. Jdeme. Nabijte si. Už jste někdy střílel vysokou? Jo, dvakrát. Zajíce. Zajistit. Všiml jste si? To ticho. Vrtulník. Dneska nelítá. Zařídil jsem to. Ha, ha, ha.
Máte dobrý vítr. Máte je tam celý stádo. Připravte se. Pozor na krajní ovci. Kdyby pískla, je zlé. Co se stalo? Ovce je varovala. Moc jste si ji ukázal. To mi nikdo nevymluví. Děsná palice to je, to jo. Když má někoho rád, tak hold za ním stojí. I kdyby to byl třeba lům. Ta zase kecá, viď? Znáš. To přece bylo úplně jinak. Mladý chtěl študovat a starý chtěl, aby byl hajnej jako on. Tak se pohádali a od té doby spolu nemluvějí. Takže vlastně malej Vena je chudák. Chudák. Doma musí poslouchat, jak táta nasazuje na dědu. A tady, jak dědek nadává tátovi. Chudák. Ahoj, Veno. Tak co? Bude ještě pivo? Milí rodiče, mám se dobře. Klobouk už je mi akorát, ale děda se rozčiluje, protože nevíme, co s ředitelem. Táta by nám poradil, ale ten tu není. Váš chudák kluk, Vašek. Ahoj, Veno. Tak jsem slyšel, že prej s tebou doma nemluví ani kamna, jo? Ty jsi něco proved, Veno? Ale ne, za to může ten kanec. Prosím tě, jaký kanec? Antošu, naschledanou. Buďte zdrav. On mě ten váš hajný nemá rád. Ale nic mi neříkejte, to já poznám. Ale mě se líbí. Uvidíte, že z nás budou ještě přátelé. No, doufám. Tak buďte zdrav. Buďte zdrav. Hermínko jede.
No tak to snad není možný tady to. Neříkejte mi, že ta ovce mě mohla cítit. Vás ne. Spíše ty divočáky. Jen klid, přibyle, ona příroda je příroda, někdy si poručit nedá. Včera jsem to zkazil já, dneska ty divočáci, je to smůla, strachu to taky mrzí. Tím bych si nebyl tak jistý. Od začátku se mu nelíbilo, že se lesem vozejí ty stavebniny. A teď se mstí. No počkej, počkej, přibylé to. Ale ne, ne, je snad trochu podivín, ale... Tak se přesvědčte. A jde zítra ráno s vámi do lesa Antoš a uvidíme. No jo, to se strača urazí. A tím jen dokáže, že mám pravdu. No, zkusit by se to nakonec mohlo. Kde pak? Kočku na pivo nedostaneš ani s cukrem. Počkej, až přijde Barík. Ahoj, penzisti. Ahoj, čahoune. Jak dlouho ještě bude chodit stracha střílet ty muflony? Proč? No, že už by taky to mohl nechat. Je tady ještě jedno volné místo. Už by měl na něj čas? To jsou vtipy. Zmijáku, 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 lovíte? Někdo lovit musí. Tak. To jsem si nemyslel, že zrovna vy si budete dělat ze straky legraci. A nebo si taky myslíte, že už je starý, že už na nic nestačí? Něco ti povím, ale neprozraď mě. Všecko je jinak. Všecko. Apor! Adjunkte, je děda doma? Poslouchej, Veno, když Hajný chodí ráno na ty muflony, nemotá se tady kolem prnikář? Ne, proč? No tak, něco mě napadlo. Pane Josef, no? Přijdeš večer? Nemůžu. Už jsem to připravil, dědo. Necháme to na jindy.
Musím brzo vstávat. Víš přece, že mi na tom záleží. Na čem? Co na čem? Abys dostal muflona, nebo aby tady nelítal ten vrtulník. Potkali jsme se tady s vaším kolegou Antošem náhodou, tak jsem ho vzal sebou. Já vím, na kontrolu. Jestli chceš, tak odejdu. Cože? No ne, třeba přijdeš na to, proč mě to nejde. No tak tohle už přestává všecko. Ticho. To přece není možný. Ticho, slyšeli jste? Já to tušil, ty prevíte. Tady máte tu hvízdavou ovci. Tak přece jen ten vrtulník. Ale nechte toho, pojďte. Tak ti pěkně děkuju. Teď jsi smutný. Už je pozdě. Správňanský chlap to nedělá.
Veno. Nechceš mi něco říct? Tady. Za trnkovým keřem. Dědečku, víš, já jsem to myslel dobře. Já vím, že s tím nesouhlasíš a že se trápíš, ale... Tak už se na mě nezlob. Já na tebe. Někdo jiný se na nás zlobí. Zajdu na pilu. A ty se už prosím tě do ničeho nepleť. Přece v tom děru nemůžu nechat. Zůstaňte tady. A koho si chceš udobřit? Dědu nebo ředitele? Já jsem tě viděl, jak za nima jdeš. A co jim takhle něco dát? Takovou pěknou zmii. Co? Ne, ne. To by byla hloupost. Víš co? Dej jim flašku nebo dvě. To se dneska dělá. Počkej, nedávej mu to. Teď přivezli do hospody prse. Marik ví, co je pořádný pití. Tak to jo. Dobrý den. Mají tady Plzeň? To musíš do hospody. Tady mají jenom protivínskej ležáče. Dobrý den, máte Ahoj. Plzeň? Mladě si jim nenalejvám. Ale já chci láhvový. Pilouci! Co je? To, co je? Chci ti říct, jak to bylo. Mně je to jasný. Přibylec, co pak si už ztratil rozum? Mstil se z kvůli helikoptéře. A přitom si mi slíbil. Nic jsem se nemstil. A nikomu jsem nic nesliboval. Že ne? Ne! Ale flaška myslivce ti byla dobrá, co? No, tady ji máš. Počkej. No. Ne, nic vláštního mu nechci. Jen jestli je všecko v pořádku. Prosím vás, ať mě děda s Vašíkem zavolají. Buďte tak hodná. Cože? Ano, děkuju.
už jdu! Dík. Přibyl. Pan Straka je náhodou tady. Můžu vám ho dát k telefonu. A pokud jde o Vénu, bylo by lepší, kdyby už byl doma. Jsi ale pitomec. Jo. Prosím tě, neposlouchej ho. Vždyť je to vzteklej chlap. Tak já jsem vzteklej, jo? Seš? Jo, promiň. Co je? Co se u vás děje? A kde je Vašek? Tak, tatínku, vy mě něco tajíte. Jo, to já poznám. Cože? Ale jistě zavolejte, vždyť je sobota a oba jsme doma. Ano, budeme čekat. No tak Vašek určitě něco proved. Já jsem ti říkala, že s tím pohledem to není jen tak. Táta by nám poradil, ale ten tu není. Váš chudák kluk. Určitě jde o nějakou klukovinu. Vždyť je to ještě dítě. Prosím tě, dítě. Je dost velký, aby mu bylo divný, že ses tam léta neobjevil. I děda se ptal, proč si ho nepřivez ty, že by tě neukous. Co říkal? Jo. Už byste konečně mohli dostat rozum. Vždyť přece dávno nejde jenom o vás. Ano, je správně, správně. Já to věděl. To se nedá. Hele, Vena Straka, no to je návštěva. Pojď dál, pojď, pojď. Ahoj. Dobrý den. Pojď dál. Dobrý den. Nazdar, Arium, nazdar. Tě na vás prosím, abyste se nezlobil. Co pak je? A tady vám posílá Prazdroj. Já nechci, aby mě pořád někdo něco dával. Já jsem ani o toho muflona nikoho neprosil. Ale aby pan Straka si ze mě dělal legraci a posílal mi dvě flašky piva, to už přestává všecko. No ale to není žádná legrace. To je vážná věc. Cože? Dvě flašky piva? To není legrace? To nemůžete tak brát. Ten chlapec za to přece nemůže. Co je to za randál? No, to je ta helikoptéra. Aha. Děda o tom neví. To jsem koupil já. Proč jsi to udělal? Linka. Řekla jsi přece, že pojedeme, až táta večer zavolá. Začínáš být nervózní, co? Že se s ním máš setkat po takové době. Jo, to jsem. A taky proto, že jezdíš jak blázen. Spěchám, tak co mi zbývá. A hele, dudáci. Co jsem udělala? Překročila jste rychlost. Bylo vám naměřeno 114 km. A váš spolujezdec nebyl připoután bezpečnostním pasem. Ty nejsi připoután. Tak to zaplať. Za kolik? Prcháte jako muflon, Hajnej. Mě ale neutečete. Chtěl bych vám něco vysvětlit. Počkejte, Hajnej. No tak. To já naučil Venu pískat jako ovce.
No a teď mi můžete dát pár facek. Jeď. No a stádu se rozuteče. Pane Straka. Ahoj, dědo. Hele, dědo, pozval jsem ředitele na diáky. No, na diáky. Povídi to. No, pojďte. Tak tady jsme byli na výletě s lodí. Tohle jsem já s mámou. Já vás chápu, pane Straka. Jenom mě prosím vás řekněte, proč jste hned od začátku byl proti mně? Tady se to těžko vysvětluje. Tak je to zase v čudu. Nechcete si to jít vypovídat za trnkový keř? To jsem měl se synem takovou hru. Vlastně to nebyla hra. Tam jsme si říkali pravdu. No a teď v tom pokračuju s vnukem. No jo, já trnkový keř nemám. Ale já mám doma malý pokoj, říká mu trucovna. A tam se vždycky zamknu. Ahoj. Ahoj. Ahoj, kde je děda? Za trnkovým keřem. On ví, že jsem přijel? Ne. Pojď, já tě tam odvedu. Táto, děda už na tebe dlouho čeká. Já to chápu. Hele, perníkář,